nada. Si te golpean, no pienses en el dolor. Si acaso te duelen los golpes, recuerda algo bueno. No le discutas lo oficial, no reconozcas a nadie. No mires fijo a los ojos, no pienses en nada. No menciones a nadie, no te dejes de darle. No tengas sueño, no estés triste, no llores. No veas a las niñas violadas ni a las embarazadas. No cuentes a los muertos, no comentes el saqueo. No recuerdes los nombres, no salgas a la calle. No manifiestes, no protestes, no escribas sobre libertad. No consientas con esperanza, no admitas la amistad de los compañeros de celda. No te ayudará nada, no asistas, no pienses en la vida. No pienses en la muerte, no pienses. Policisté běží, vytlačují anarchisty. Objevují se tady, že to jsou takové reminiscence na Národní třídu na zásah v listopadu 89. A kolem Národního divadla teď právě projíždí vodní dělo. Chcete ještě vytáhnout tanky? No a dělá a všecko a postřílet je chtějí. Naše děti chtějí postřílet, že se nestydíte, proč nakládáte tam ty a proč nakládáte do Antonu naše děcka. V ulicích se tady zatím vytvářejí hloučky diskutujících lidí, někteří zjišťují, že přijeli do Prahy a část jejich rodiny zůstala někde zadržená policií, dokonce byli i napadeni. Někteří lidé diskutují o tom, jaké je u nás v současné době politické zřízení, na čí straně.
je pravda a většina z nich nutno přiznat se staví proti policii. Thank you.
laser, rock and laser, rock and laser.